Tento závod je velká tradice Městské policie Praha a probíhá každoročně, každý podzim. Stal se velkou tradicí a velmi často zde startují nejenom příslušníci Městské policie, ale i některých dalších ozbrojených složek. Tento závod je určitě zvláštní tím, že to není běžné sportovní klání, ale je to jakési vyvrcholení služební přípravy. To znamená, ten strážník jej provádí se svojí ústrojí běžnou a výstrojí. Má tam, je to proloženo určitými dalšími disciplínami, je to proloženo určitým nějak v té disciplíně, třeba vlečením nějaké zraněné osoby, dneska například první pomocí, resuscitací, někdy i použitím donucovacích prostředků, nasazováním pout, použitím obušků. Je to takové, řeknu, klání, které porovnává nejenom střelecké dovednosti, ale i ostatní nějaké dovednosti, které můžou být velmi užitečné v náročné službě toho strážníka. Dneska se jedná o 4 střelecké situace, které jsou postaveny tak, aby střelba byla co nejreálnější. To znamená, nejde jenom o nastřílené body, ale také za jakou dobu. Strážník potom musí používat svoji zbraň velmi odpovědně. Některé osoby, které tam jsou označeny jako ten ozbrojený pachatel a některé naopak jsou ty, které rozhodně ten strážník zasáhnout nesmí nějakým tím kolem jdoucí nebo dokonce ruku. Kojmí. To znamená, musí střílet dostatečně dynamicky, protože se mu měří celkový čas disciplíny, celkový čas střelby, tedy splnění všech těch úkolů tam, což není rozhodně jednoduché a rozhodně je vysoce stresujícím prvkem. Ale to je tak, jako ve skutečnosti, kdy rozhodně ten strážce zákona nebude v klidu a bude muset zbraň používat nejenom přesně, rychle a po skutečně důkladném uvážení, zda tu služební zbraň může dle zákona použít. A tak na tyhle závody jezdím pravidelně. Dneska se mi tady opravdu líbilo, protože je to jeden z mála dní v historii tohle závodu, kdy opravdu nepršelo. A myslím si, že pro všechny strážníky by bylo přínosem zúčastnit se takového střílení. Je to opravdu kvalitní příprava ve střelbě. Městská policie hlavního města Prahy hledá nové strážníky. Nabízíme náborový příspěvek 100 000 korun, ubytování po dobu zapracování zdarma a spoustu dalších benefitů. Navíc od 1. ledna 2018 můžete nastoupit již od 18 let.